My jsme začínali někdy v září a do dneška na to vzpomínám tak i jako rád po té stránce, že z té špinavé země, když to tak vezmu, z té stavby, se jako zvedal a už si šel jenom do čistého, že? Plus minus 11. září jsme začali dělat výkopové práce a udělali jsme desku a vylívali jsme beton 6. prosince. Jo, ve 2 lidech. Hele, chtěl jsem zlatou střední cestu toho porobetonu, mně se to strašně líbí, protože jsem nechtěl ten polystyren na to dávat. To prvotní rozhodnutí, co jsem měl od začátku, tak byl ten Porfix, konkrétně půlmetrový. Trvali jsme na komínu, jakože si uděláme romantiku, to potom uvidíš, to byla taky peripetie s tou krbovou vložkou. Jako nic není úplně dokonalé, jako upřímně umím říct i věci, jako že se nám něco málo třeba nepovedlo. První přijeli kluci s vazníkama. To jsem si teda netroufl stlout na kolenu. A znova bych do toho šel a udělal to touhle cestou, akorát teda s daleko větším odstupem, protože mi to vzalo strašně moc energie, síly. Je to náročné, když musíš kombinovat rodinu, práci a stavbu. Mnoha z našich videí by nemohla vzniknout bez podpory partnerů. Dnešní poděkování patří společnosti Porfix, výrobci stavebního materiálu, jež je ideální pro všechny, kdo chtějí stavět své pomocí. Matěj se rozhodl pro Porfix právě proto, že chtěl mít jistotu, že jeho dům bude poctivě vyzděný a hlavně, že stavbu zvládne realizovat sám. Právě takovým lidem Porfix pomáhá ušetřit čas, peníze i nervy. Pokud taky plánujete stavět své pomocí, určitě se na Porfix podívejte blíže. Konkrétní produkty, které Matěj použil při realizaci svého bungalovu, najdete vypsány dole v popisku. No a já nebudu víc zdržovat, takže se pojďme podívat na příběh Matěje a jeho domu. My jsme začínali někdy v září a do dneška na to vzpomínám tak i jako rád po té stránce, že z té špinavé země, když to tak vezmu, z té stavby, se jako zvedal a už si šel jenom do čistého, že? A fakt jako víceméně až na pár věcí jako roznes ty strašně těžké ztracené bednění po úvodu, co nám pomáhali kluci a tak prostě fakt ve 2 lidech základová deska, jako ještě štěstí, že ten strejda měl ten prostor a pomohl nám s tím, to bylo bomba, no. Ale normálně přijel mix na vylití základů. Jo. Potom On tu byl 4krát, vlastně pásy, jednou, potom byl na vylití ztracenek a pak na vylití desky. A pak teprve, až jsme vyjeli hrubku, to jsme taky udělali úplně sami, jakože jenom já a kamarád mi hodně pomáhal, plus brigoši, kteří nám ty těžké 40kilové kusy prostě nosili, že? Aby se nezmordoval, ale stejně jsme byli schopni udělat tak 2 palety denně a jako konec. Strašně těžké to bylo. No ale vyjeli jsme, trvalo nám to a plus minus 11. září jsme začali dělat výkopové práce a udělali jsme desku a vylívali jsme beton 6. prosince. Jo, ve 2 lidech. Takže tak ta první etapa, vyzrálo to, počkalo se a znova jsme začali budovat až teprve vlastně loni, taky plus minus půlka září a to jsme začali zakládat ty zakládací šáry a vyjeli jsme nahoru. A teďka se září blíží a vypadá to, že v září se budeme stěhovat. Možná na konci, uvidíš. Teď v září to budou teda 2 roky, co jste začali stavět. Jo, ale s tím, že tam byl o 8 měsíců jakoby pro luka. Já jsem to nechal fakt vyzrát prostě, tu základovou desku a od ledna do toho září loňského roku se fakt v podstatě nic nedělo. Maximálně se tu navezla hlína, protože to bylo tak jako v údolí a je tady, no teď už to bude přes 1000 tun materiálu, jako hlíny, víš, takže teď to vypadá zase úplně jinak, akorát to není posekané, no. Takže furt něco se buduje, no. Než budeme pokračovat dál v příběhu stavebníka Matěje, tak jsem vás chtěl poprosit, abyste si nastavili odběr kanálu Svépomocí.cz tady na YouTube. Podle statistik stále drtivá většina z vás, kteří sledují tato videa, nemá odběr nastaven. Pro vás to vůbec nic neznamená. Stačí kliknout na jedno tlačítko, je to úplně zdarma a hlavní výhodou je, že se kdykoliv dozvíte o novém videu nebo novém příspěvku, který tady na kanál Svépomocí.cz sem na YouTube vložíme. Předem díky za stisknutí tlačítko odebírat, nebudu déle zdržovat a pojďme se dál mrknout na Matějovu stavbu. Já jsem fakt šel do stavebnin a koupil jsem, nechci si vymýšlet, myslím si, že 50 ztracenky byly na obvod a 30 byly na podpěrné stěny, protože to
to má, myslím, 17 metrů na délku, 11 metrů na šířku, takže už tam projektant hodil i podpěrné příčky a trvali jsme na komínu, jakože si uděláme romantiku, to potom uvidíš, to byla taky peripetie s tou krbovou vložkou, takže i skrz tady tohle se museli tam udělat ty podpěrné základové pásy, na které šly teda ty kratší ztracené bednění. No. Takže to se vyskládalo do dvou šárů. Jako nic není úplně dokonalé. Jako upřímně umím říct i věci, jako že se nám něco málo třeba nepovedlo a když jsme vylívali čistě desku, tak přestože jsme si hráli, prostě vybrovali jsme to, dávali jsme si to do provázku, poprosil jsem mamku a kamaráda, ať nám to přes to bednění prostě provázkama hlídají, což ho určitě hodně pomohlo, ale uprostřed desky nám vzniklo malé bříško a jak to chceš vyřešit, když tam budeš pokládat ztracenky, tak můj nápad byl jako vysekávat drážky, malé, jo, třeba 2 cm, abychom to fakt měli úplně v rovině, protože jsem půnťa na to. No a nakonec tím, že jsme se s tím mordovali, sekali to, řezali diamantovým kotoučem, tak nejlepší řešení jsme pochopili až v tom příčném, v tom podélném nic moc a v tom příčném nás napadlo, tyjo, tak si pomožeme zase z druhé strany, řízneme trošičku tu ztracenku a pohoda úplně a do provázku krásně už to potom jako licovalo a bylo to tak, jak jsem si představoval. Akorát zase prostě to prodlužuje, že tu stavbu, když to neuděláš úplně tip-top, takže tak, no. Pojďme teda říct, jaký jsi použil ty tvárnice, no? To, co už jsi zmiňoval. Hele, chtěl jsem zlatou střední cestu toho porobetonu, mně se to strašně líbí, protože jsem nechtěl ten polystyren na to dávat a četl jsem si recenze, v jednu chvilku jsem byl přesvědčený napálené cihly, vyplněné polystyrenovými kuličkama nebo vatou a nakonec ale to prvotní rozhodnutí, co jsem měl od začátku, tak byl ten Porfix, konkrétně půlmetrovej. A čerpal jsem i jako inspiraci od kamarádů tady ze Stráku, co bydlí o kousek, tak kámoši to mají taky, jeden má 300, nebo 300 a druhý má právě půlmetrovku a říkal končím, jako tam není už co, že? A mně se to líbí, že vlastně ty ten dům oběhneš jenom jednou při tom vyzdění toho obvodu a jako nashledanou, pak tam hodíš nějakou stěrku a možná nějakou termoomítku, jo? A fakt už nic dalšího tam není, takže ta půlmetrová tvárnice vyhrála. Porfix, protože byl o něco levnější a stavili z toho i ti kluci a byla s nimi celkem dobrá domluva. Takže jsme se takhle dohodli a no, přijel pán přímo z Porfixu, v ceně bylo založení těch rožků. Jak jsem říkal, poprosili jsme ho, tak nám pomohl vyjet celý obvod a jak jsme měli obvod, tak pak už je to Lego pro dospělé a to mě fakt jako hodně bavilo. Takže jsme se tam posunuli a jeli jsme pomaličku. Říkám, maximálně 2 palety denně, protože jsme to dělali ve 2, někdy ve 3 a je to prostě těžká práce, ale tím, že ty bloky jsou fakt veliké a hraješ si s tím, tak to ti roste před očima. Takže já jsem tady nafotil 1 000 000 fotek a pak jsem si z toho stříhal video, jak to prostě pomaličku rostlo a bomba. To ti potom klidně můžu ukázat. To se těším, to bude skvělý tam dát. A Matěj, ty jsi ze stavebnictví nebo máš jako blízko k tomu v rámci svojí profese nebo děláš úplně něco mimo? Já prodávám nářadí a vůbec nemám s tímhle zkušenosti, nebo neměl jsem, ale 11 let zpátky jsme koupili byt, koupili jsme byt 11 let zpátky a tam jsme dělali rekonstrukci. Ale to byla taky rekonstrukce své pomocí a jako dopadla tak, jak dopadla. Do dneška nám ten byt sloužil, takže jako bylo to v pohodě, ale byly tam věci, které jsem si říkal, až jednou budu stavět třeba dům, tak tohle si budu hlídat. A to se přesně stalo, takže já jsem tady, kluci brigoši nebo kamarádi, co nám pomáhali, tak ti ze mě byli chvilkama i nešťastní. I ten strejdák z té základové desky koulel někdy očima, protože já jsem prostě to chtěl už mít jako fakt pořádně. Takže jako můj nejlepší kamarád tady je přesná vodováha, digitální laser prostě a všude šňůrky, všude a křížový laser a prostě bez toho já bych to nedal. No. Takže fakt všechno úplně pinktli a jeli jsme. No. Když se podívám na špalety, na ty tvárnice, tak ta kapsa, do které se standardně strká ruka, tak ty máš dolů. Obvykle bývá vlastně otočená nahoru. Byl to nějaký důvod?
byl. Pan, který nám pomáhal právě to založení toho obvodu, tak nám řekl, že nám poradí, když tu kapsu dáš dolů, tak nespotřebuješ tolik lepidla, protože ti tam jako nezatečete tím vybráním do té kapsy to lepidlo. A tak jsme to zkusili a jako něco na tom pravdy bylo. Akorát teda ta manipulace s těma kostkama byla o něco náročnější. Tam si to doneseš, anebo už na paletě si uchytáš na sebe tak, že kapsy máš dolů. No. A myslím si, že by to mělo být úplně všude, no, ty kapsy. Právě kvůli tomu lepidlo, no, ať tam nepadá. Podle těch špalet to tak vypadá. Zkus mi jenom obecně říct velikost, jak je velký pozemek, jak je velký dům. Klidně mi můžeš říct vlastně i kde jsme, jestli to jako není tajný a proč zrovna tady jste se rozhodli stavět. Já jsem patriot, pocházím z Bruntálu, narodil jsem se v Bruntále, porodnice už teda neexistuje, ale mně se tady líbí, zkusil jsem chvilku žít i jako ve velkém městě, jako v Brně, asi 3 roky, ale ten život v tom velkém městě není pro mě. No a tak jsem se zpátky přestěhoval sem a jak říkám, už asi zase, já nevím, 12-13 let jsem zpátky v Bruntále, ale rozrostli jsme se, máme rodinu, že, dcerku 6letou a synka 3letého zhruba a ten byt je jako pro nás nedostačující, takže jsme se rozhodli stavět. Hledali jsme pozemek a upřímně pozemky, nad kterýma jsem ohrnoval nos, že jako, můžu mluvit jako v cifrách. 350 korun za metr, je tam u vás úplně science fiction, ale 350 korun za metr prostě nedám, to je nesmysl. V té době, když jsme začali hledat. A to prostě ne, to počkáme na něco levnějšího a pak to přišlo, že všechno těsně před covidem už to začalo lézt nahoru ty ceny, pak přišel covid, no a víceméně už jsme začali ztrácet čas, začali jsme trošičku panikařit, že jestli se nám vůbec něco podaří a nakonec jsme to směřovali k tomu Bruntálu, hledali jsme dlouho a ten baráček nad náma, to má jenom garáž, nahoře je majitel původní tohohle pozemku, tak pozemek jsme od něho koupili vlastně ty 2 roky zpátky, 2 roky zpátky na jaře, má to necelých 1500 metrů, bez pár metrů 1500 a jak jsem říkal, byla to taková miska, tak teď je to jako navezené pěknou hlínou a ať to pomalu sedá, protože jsme to chtěli mít mírně v rovině. No. Takže pozemek 1500 a usadili jsme domeček taky, že dilema prostě kde ho usadit a nakonec jsme se rozhodli takhle, že tady bude zástavba, tam jak stojíš, tak vlevo bude garáž se zastřešeným stáním hned na začátku a v téhle části jsme chtěli stavby a v druhé půlce toho domečku bychom chtěli potom nějakou zahradu a relaxační zónu, ta stavební buňka potom zmizne. No a domeček jako takový má, jak jsem říkal, 11x17 metrů zaokrouhleně, ta deska má 174 metrů čtverečních a užitná plocha toho domečku, tím, že ty tvarnice jsou fakt veliké, tak se dostala na 144. Jo, ale úplně víš co, teďka bydlíme 63 metrů čtverečních a myslím si, že si polepšíme. No a hlavně o pokoj víc, pro děti to uvidíš potom ty pokoje, tam můžou tancovat. Máš svedený ty okapy jenom do nějaký drenáže sem k baráku, nebo to někam dál? Je to tak, že po obvodu domu je to všude vykopané. Jednak tam vede drenáž, to je jedna trubka a druhá trubka je přímo svod té dešťovky, oni vedou vedle sebe. Jsou svedené zhruba tak, jak stojíš a vede to kolem studny až do té šachty. A protože tady v obci máme teda kanalizaci jenom na dešťovku, tak je to potom svedené do dešťovky, že? A tím, že teda máte kanalizaci jenom na déšť, tak svojí kanalizaci jako na odpadní vodu. Tak tady je čovka. Tady je čovka a víceméně čovka ve spádu a tam je udělaný potom vsak jenom z toho přepadu. A máš obecní? Vodu obecní a je tady výborná voda, úplně tam v jedné chvíli jde vidět i praděd a z Karlova je tady větev výborné čisté vody, která má parametry kojenecké vody, takže to je pak taky jako benefit tohohle místa. A Karlov je Karlov nebo Karlova Studánka? Tak se správně říká obecně Karlov, ale Karlova Studánka je kousek dál, ale říká se, že to je z Karlova, teda tohle, jo? Nebo tak jsem to slyšel, ti kluci, co nás připojovali z toho vaku, tak nám říkali tady tuhle informaci, že to je z Karlova. Venkovní snídení.
Jo, já jsem, no. Včetně těch bočnic. Zase nechal jsem si doporučit přímo od firmy, která to vyrábí a v podstatě tady je výhoda, že ty tu špaletu jenom dojedeš k tomu, že? Ne z té druhé strany k té drážce. Trošku si zúžíš to okno, ale jinak mně se to hodně líbí a to byla jedna z věcí, kterou jsem jako na domečku prostě chtěl za každou cenu, to musí být. A to jsme dělali možná zbytečně brzo, ale máme to a teď v tuhle chvíli to dokážu vlastně i stáhnout pomocí takového kabelu, který mi tam vyrobil brácha a elektrikář, který nám pomáhá právě s elektřinou. No a potom já si myslím, že je otázka tak 2 týdnů a už to budu moc konečně ovládat, víš, vypínačem a na to se taky strašně těším. A zase na doporučení máme hlubší krabičky pro možnost zapojení tam Wi-Fi modulu, aby si to mohlo ovládat přes telefon. Takové jako přemýšlení dopředu, ale to úplně ve všech fázích a skoro ve všem, no. A vidím tam Izotra, ty si to kupoval přímo od Izotry? Hele, ne, přímo a oni jsou z Opavy. Nebo takovou mám informaci, vyrábí se to v Opavě, ale firma, která nám to montovala, tak je z Ostravy, přímo montážní firma a řekli, hele, pracujeme s Izotrou a je to tady ten systém uchycení těch žaluzí, protože těch uchycení žaluzí je víc. Já to sám vidíš, já jsem udělal zbytečně hluboký, nebo i hluboký, i široký, i vysoký odskok, protože jsem nevěděl, jak to budu řešit. Já jsem prostě potřeboval se na tom nezaseknout, nechtěl jsem kupovat ty překlady už s tou kapsou, protože byly jako zbytečně drahé, takže jsme to vymysleli takhle a teď v tuhle chvíli, až budeme řešit ten detail z toho venku, tak se to jako zaizoluje extrudovaným polystyrenem, přetáhne se to a nepůjde to vidět. Hodně lidí se mě ptá, proč to je takové škaredé? Tyjo, to jim došla barva a říká, ne, ale to nepůjde vidět, že? To je prostě schovaný kastlík, který vlastně kastlík je jasný a tady špaleta prostě to bude vyplněné a to bude až k tomu, že? Potom v barvě fasády, takže to bude vypadat pěkně, na to se hodně těším. Jo. Moc hezky máš zpracovaný i podbytí, který tady je vidět, že budou vlastně nějaké osvětlení. Nebo takové. To si dělala sám, nebo to dělala firma, co dělala střechu? Tohle zrovna je firma, která nám dělala střechu a já jsem je o to poprosil, protože říkám, měli tady na to materiál lešení a bylo jich hodně a byli ochotní vstřícní, takže jsem rád, že nám s tím pomohli, protože já bych si upřímně asi na tohle úplně netroufl. Mně se to tak líbí, jak je to udělané. Já jsem jenom volil materiál, ze kterého to bude a oni byli ochotní teda tak to protáhnout ty práce a udělali to jako sakum pikum v jednom. A co to konkrétně je za desky? Toto by měl být ten Cetris a ještě tam mám nějaký zbytek a cementotřísková deska, no, jako, víš co, někdo mi říkal, udělej to z OSBčka, budeš to mít daleko levnější, protože ten materiál není úplně levný, ale rozhodl jsem se takhle, protože já nevím dneska, jestli to ještě tento rok stihnu dát do stěrky. A já jsem to OSBčko úplně zbytečně nechtěl namáhat nějakou vrchostí a přece jenom tohle je prostě daleko pevnější a kvalitnější, odolnější materiál, že? Takže mě by v podstatě nevadilo, a i kdyby to takhle zůstalo třeba až do příštího jara, kdybych to chtěl udělat úplně nejpozději, no. Tak uvidíme. A když pominu zakládacího technika z Porfixu, tak první firma, která sem k vám na stavbu přišla, byla teda tesaři, pokrojivači a potom druhá okna, jinak přesně tak. Tím všechno sami. Jo, tak to přesně tak to bylo, jo. První přijeli kluci s vazníkama. To jsem si teda netroufl stlouct na kolenu. Ale jo, určitě to tak je. A díky kamarádům, jakože mám hodně kamarádů, tak jsme prostě si na to troufli a znova bych do toho šel a udělal to touhle cestou, akorát teda s daleko větším odstupem, protože mi to vzalo strašně moc energie, síly. Je to náročné, když musíš kombinovat rodinu, práci a stavbu, že? Takže já jsem rád, že už jsme v téhle fázi a začínám si užívat ty práce, které teďka nás čekají a které teďka probíhají v tom domečku. Zajímavost, tady v těch místech si byl tak o metr níž, tady je fakt zhruba, tady v těch místech to bylo nejhlubší, ten pozemek, takže tady si v podstatě chodil a v jednu chvíli si ani neviděl skrz okno portál, teď už krásně tam vidíš. A tohle je... Chce nějak řešit i výška plotu se sousedem, nebo ten už ho měl takhle vysoko, když... Ten plot není zase tak dlouho udělaný a ten udělal soused a byl ochotný, nebo byl vstřícné gesto udělal, že i z naší strany dal tady tenhle vzor, protože to není jako standard, že? Většinou z té svojí strany si uděláš vzor a z té druhé
druhé to můžeš klidně nechat hladké. A on teda, my máme hodně dobré vztahy, tady jsou sousedi úplně v pohodě, já jsem strašně rád, že máme zrovna tohle místo a ty sousedy, jaké máme. A jsou to teda vlastně oboustranné desky? Určitě. Si dal tu hladkou k sobě. No právě že ne. Z obou stran dal dekor. A na nás bude jenom dořešit ten zbytek toho plotu. A to ještě uvidíme jak a v jakém stylu. Ale jo, jako tu výšku si zvolil on. A my asi plynule navážeme a pojedeme dál. Jinak, co se technologií týče, to bych s tebou potom taky rád probral, kdybys měl prostor. Technologie typu žaluzie jsme se bavili, ale vytápění domu, to bylo jako velké téma. A nesetkal jsem se s velkou podporou. Přímo v tom, co jsme zvolili my. Víceméně dispozičně vstup, široká chodba, taky dilema, jestli dělat nějak to oddělit. Zvolili jsme nakonec úplné otevření, my jsme zastanci, to uvidíš i v obyvaku toho otevřeného prostoru. Hned na začátku vydlažděný záchod, ať můžeš prostě zvenku jít nejrychlejší cestou na solo záchodek. A potom nejbližší další místnost je právě technická. Ale to je poměrně teda jako veliká technická. Ani nevíš, jak jsem rád, že to říkáš, protože když my jsme si s ženou ten domeček jako přímo jakoby namýšleli, kde co a jak bude. A když jsme byli u té technické místnosti a už jsme projektantovi řekli, hele, takhle to bude, tak to udělej, tak to nakresli, tak nám spousta lidí říkalo, ty tam chceš akumulační nádobu boiler, ty tam chceš krbovou vložku se zadním přikládáním, chceš tam ještě pračku se sušičkou, tam ti to nevejde, budeš to mít buď v obýváku něco z toho, anebo v kuchyni, v koupelně. A nakonec se to takhle pěkně vylouplo a vypadá to, že to všechno vleze, nebo teď už je to jasné, a protože to máme změřené, objednané a víceméně teď jsme ve fázi, kdy příští týden by měli přijet kluci a už montovat akumulačku, boiler a zapojovat tepelné čerpadlo a propojit ty technologie, co my jsme si jako zvolili pro vytápění toho domu, protože máme nízkoenergetický dům, který má ztráty do 6 kW a teďka v tuhle chvíli by to tak mělo být a my jsme trvali s ženou na vložce s výměníkem a zadním přikládáním. A spousta i firem, i kamarádů, lidí z okolí i z branže nám říkali, že to je zbytečné. Když už máš jednou to tepelko, tak ho nech dělat tu práci a vůbec mu jakoby nemusíš pomáhat, ale my jsme si říkali, že teď už je to teda jsem pochopil nutnost mít 2 zdroje, no ale za nás, nebo my jsme tohle téma vyloženě jako neřešili, ale chtěli jsme to. No a teď jsme ve fázi, kdy máme krbovou vložku s tím zadním přikládáním, takže ten sen se nám splnil, ale ta firma, která nám jakoby bude instalovat tady tyhle nádoby, tak naštěstí potom slevila, řekla náš zákazník, náš pán a budou ochotní nám propojit tady ty 2 zdroje tepla. Byť se jim to moc nelíbilo, ale museli upravovat kvůli tomu jiný typ akumulačky, jiný typ toho boileru a bude tady nějaká řídící jednotka, která bude hlídat, co vlastně zrovna vytápí. Jestli zrovna jede krbová vložka, tak to vyhřeje a rozešle to teplo do obou nádob, anebo tuhle práci bude dělat to tepelné čerpadlo. Takže jim bude pomáhat. Je to i taková designovka v obyvaku, to uvidíš a mně se strašně líbí ta možnost přikládat ze zadu a neprášit si k tomu obyvaku. To ti jednoznačně chválím. Chápu současně i ty techniky, protože ta podlahovka samozřejmě má takovou setrvačnost, že to trvá dlouho a my máme krbovou vložku normální a už jsem vlastně to nechtěl napojovat do systému, protože v tom první domě jsem to do systému měl, ale současně jsem přikládal z obýváku a to prostě byla kotelna v obýváku. Jo. A takže tohle je perfektní. A když to dokázali napojit tak, že se vypne tepelko, ve chvíli se tady začne topit, tak je to vlastně jedno, protože do té podlahy se začne zase posílat teplá voda. A jestliže ten výkon je hlavně do vody a ne do vzduchu vlastně, tak si budete moc v pohodě topit a nebudete se tam jako potit. No, hele, ukáže až čas. Jestli pojedeš někdy kolem, tak potom se určitě můžeš stavit, nebo ti dám vědět, protože sám jsem na to zvědavý, ale mělo by to být, jestli si to dobře pamatuju, tak 8 kW do vody a 4 kW do vzduchu. A potom ještě samozřejmě oni když nám tu vložku tam instalovali, tak strašně ochotný a vstřícný pán nám s tou vložkou pomáhal
Můžu ho potom vřele doporučit a ten nám řekl, jak přesně vyzdít prostě zepředu i zezadu tu vložku a jak udělat takový ten komínový krbový jakoby tah. Takže tam jsou vlastně 2 komory, kde se ten vzduch bude ochlazovat a bude to krásně luftovat ten vzduch je prioritně do obyváku. Revizní dvířka jsem teď nedávno taky vyřezával, už je tam mám, takže je tam budu teďka. Těším se, až to vysparujeme a už to zadělám a ty díry se schovají a už se to zase vylopne. Zase to bude vypadat jinak. No a tady po pravé straně vlastně bude pračka se sušičkou, to jsem měl tak zleva, pračka se sušičkou, tam bude ještě vzadu úplně jenom tak schovaný ten rozvod té vody a těch trubek k té krbové vložce a na tom bude naskládané dřevo třeba na 2-3 dny topení, když bychom chtěli topit jenom tady v tom, ať to ještě pořádně proschne. Rozvody vody jsou tady. A tady na stěně z druhé strany je rozvaděč, který je přizděný ze spodu i z vrchu a máme záměrně udělané, to taky nám poradili kamarádi a ještě, že nám to poradili, jsou tam prostupy skrz základovou desku. Kdyby z náhodou někdy něco potřeboval, tak vždycky se prostě ven dostaneš a díky té jakoby přízdivce si to prostě z toho krku vždycky vytáhneš. Buď to jsou tam kopoflexy, tuším 63, a nebo tady máme takové bago úplně takovou 200 trubku, která vede až ven skrz celou základovou desku, kdyby potřeboval něco hmatného prostě protáhnout s co nejmenším zlomem. Takže tak, tam bude nahoře rek. A jinak by to mělo být nachystané. No už se těším, až tady poprvé ohřejeme vodu, až to bude temperovat, víš, no. Moc, to jsou milníky, to už je ta fáze, do které jsem se strašně těšil, no. Že jsem dělal kamenické rohy, jo. Jako v životě jsem s tím neměl zkušenosti, je to ohlodané, moc si přeju, ať to schová spárovačka. Schová, doufám. Ale teďka vlastně tady máš vložku, která je přizděná a vznikl nám tady odskok, zhruba 5 cm odskok od komínu, protože ten komín byl jinak hluboký než vložka, kterou si musel takhle obložit a mně se to strašně nelíbilo, ono to jde vidět, že? A mně se to tak moc nelíbilo a že jsem tomu investoval nějaký čas a koupil jsem si 5 Porfix. Ten odskok byl malinký, 5 Porfix, který jsem podélně musel říznout. A ještě jsem to lepil a teď vlastně vzniklo tady tohle, že to máš všechno v jedné linii a na tohle až tady budu sedět a budu přikládat do krbu, tak se budu dívat na to, že to je v jedné lině a budu rád, že jsem se tehdy pro to rozhodl. Byť jsem jako tehdy prskal, že to je jako blbost a zbytečnost, ale výsledek stojí určitě za to. A jak jsem říkal, ten tah, prostě ten prostor na to ochlazování toho vzduchu, tak je řešený, takže je to přizděné zepředu, zezadu. Ještě je to vylepené lepidlem, aby ty tvarnice zbytečně nevysychaly. Tak takové jsme dostali rady od toho krbaře. A je tady jedna 5 cm nehořlavá deska, která to bude ochlazovat nebo zabrání tomu prostupu toho tepla a přebytečné teplo, které se tady nakumuluje, bude takovýma žaluziema, které půjdou ovládat nahoru a dolů. Ty potom ukážu, ty tam mám už nachystané. A půjde to tam a potom zbytek, kdyby přes tu 5 cm desku ještě se něco propouštělo, tak tady je ještě zhruba od tady až nahoru zbytek prostoru a ten je ještě zakončený 3 cm tou samou deskou a zase to půjde prostě do obyváku. A mám od krbaře informaci, že když jsem to udělal takhle a pohrál jsem si s tím, takže až budu žádat komuníka o revizi, takže tady bude plesat blahem, tak jsem zvědavý. A to nás teprve čeká, no teď ho budeme prosit v dohledné době, tak na tu revizi jsem zvědavý, co na to řekne. Chceme splachovat jako záchody vodou ze studny, protože nám přišlo líto splachovat vodou z toho řádu, tou kvalitní, dobrou, čistou, filtrovanou vodou, tak jsme si namysleli, že budeme splachovat ze záchodu. To se tady v těchto místech se ještě nakotvijou v příštím týdnu 3 veliké filtry pískové, které budou filtrovat vodu právě do těch záchodů z té studny a já jsem schopný celý dům napojit na vodu ze studny anebo celý dům naopak na vodu z řádu. Já si díky tady těm ventilům můžu se vším jako pohrát a ten dům může jet buď na to nebo na to, ale prioritně to bude napojené pouze teda na záchody. A moc se těším na to, jak to bude fungovat, až ta praxe přijde. Ten první záchod bych chtěl kotvit teďka v neděli, a tak jsem zvědavý a rovnou to odzkouším, protože
tu vodu, jak sem dostat, tak samozřejmě by tady muselo být nějaké čerpadlo, které by ti to tahalo z té studny, ale taky nám to poradili na jednom serveru a ten strejda, který mi pomáhal s tou základovou deskou, tak je i vodář šikovný, tak vykomunikoval na tom serveru perfektní čerpadlo, které je jako čerpadlo s dádlingem v podstatě jako dva v jednom a je to ve studni, takže ty spláchneš a tam to zjistí, že ti pokles tlak a natlačí ti to vodu z té studny, ale natlačí ti to čerpadlo ve studni, takže tebe tady nebude omezovat žádný hluk, takže a to už tam je, to je všechno nachystané, zapojené, nakotvené. Tak uvidíme, jak to bude fungovat, no. Je to teda čerpadlo s nějakým tlakovým spínačem, který má v sobě. A ještě je tam ventil jako na budoucí garáž, protože garáž bude zásobovaná vodou pouze ze studny, taky bude přefiltrovaná přes ty filtry a ještě samozřejmě na zalívání venku, tak to je ven z té studny ventil, takže tam to budeme moct ve 3 větvech využívat tu vodu. My jsme se dostali do fáze, že já jsem řekl klukům, pomožte mi prosím, udělejte nám sádroše, tak udělali sádroše a neřešil jsem, co přijde dál a dostal jsem se do fáze, kdy v půlce domu jsem zjistil, že vlastně z sádrokartonu se bude dotýkat parotěz a když jsme s ženou vybírali světla, tak jsme zjistili, že v technickém listu i na technické podpoře nám řekli, světlo se za žádnou cenu nesmí dotýkat právě parotěsu, nebo už vůbec foukané izolace, kterou tam budeme mít. No a tak jak to vymyslet, že, když už máš hotové stropy a někdo mi to poradil, takže detail je takový, že jsem si s tím pohrál a každou díru jsem vykroužil, vyřízl jsem parotěs a nalepil jsem tam na parotěsnou folii květináč a vlastně jsem eliminoval nebo oddělil ten prostor a to světlo tam hezky zapustíš a máš jistotu, že se ti ani parotěs, ani izolace nedotkne toho trafa nebo toho světla. Takže teďka máme v domě 41 květináčů na sádrokartonech. A ještě mě pověst, parotěs máš teda danej na těch profilech sádrokartonářských, anebo je přitlučený na vazníkách? Ne, právě že ne. Právě že to kdybych dělal znova, tak bych to udělal jinak, takhle, ale teď je to tak, že vlastně na vazníkách jsou spuštěné tyče, na kterých jsou profily a na těch profilech jako pod profilem, pod CD profilama jsou parotěsy a teprve na tom je ten sádrokarton. To se fakt bezprostředně dotýká toho sádrokartonu, ten parotěs. Takže tak to bylo a proto jsem musel zvolit tady tu cestu těma květináčema. No. Jak jsem říkal, no, ten prostor nebo jsme chtěli, takže žádnou další příčku na oddělení té chodby tam nemáme a to samé jsme chtěli udělat v tom obyváku. Obyvák s kuchyní, tady nám jenom zavazí lednička, ale kuchyň bude takhle účková kuchyň a zase kamarád, co se dlouho živí tím, že instaluje kuchyně, tak nám poradil, ať si uděláme schovanou špajsku. A ty vlastně takhle budeš mít účkovou kuchyň, takhle 60 cm kuchyň do hloubky plus minus a ty tady v těch místech zatlačíš na dveře, oni se ti otevřou a ty projdeš do skrýše ženiny spíže. Takže tady to bude takhle schované. Takže. A to jsem zvědavý, jak to bude vypadat, protože kuchyňské studio už nám volalo, máte to vyrobené, můžeme přijet, naladíme termín a já jsem jim řekl, že ještě nemáme vinyl, že? Takže, ale to je otázka času tady v té fázi. Teď už jenom vymalovat, položit vinyl, ten už máme nachystaný a kuchyň už vesele budeme instalovat. A jaký jsou tady omítky? Jsou to na stříd natahovaný jenom omítky? To ručí. To lepidlo, ferlinka a potom štuk? Přesně tak to je, přesně tak. Lepidlo s perlinkou a hned v dalším kroku se rovnou tahala omítka ve 2 vrstvách, no. 2 zrno. Točená. Taky své pomocí s kamarádem tady jsme to dělali a jo, myslím si, že 2 týdny a bylo po všem, jako. Když se vrátím k tomu květináči, tak ty jsi sem přišel ve chvíli, kdy už byl hotový jako sádrokarton. A jak to tam dostal ten květináč? Byť on je vlastně větší než je to. Je schválně a je větší určitě. Ten výřez toho otvoru má 150 mm a světlo má taky nějakých 150 s tím, že květináč má tuším 220.
A já jsem si teda 2 dny v kuse lozil jak Spider-Man mezi vazníkama. To potom půjde vidět z vrchu ten detail, jestli chceš, tak ti spustím skutky a můžeš se podívat. A vyřízl jsem všechno z vrchu nožíkem, nafoukal jsem tam lepidlo na parotěsi, přilepil jsem tam květináč, ještě jsem to zalepil z vrchu izolepou a zafoukal i ten prostup tím kabelem skrz ten květináč. Ale takhle 41krát, no. Takže, ale je to. U prvního jsem teda byl zmordovaný, protože ještě nemáme zafoukaný strop a dělal jsem to v těch největších horkách a to jsem si teda šáhl, tam bylo horko. To byla sauna, prostě 2 dny jsem byl v sauně, no. Mi poradili kamarádi, ze kterých jsem čerpal, kteří už postavili domy o něco dřív, ať si třeba pořídíme portál, ať ty tady položíš vinyl a vlastně téměř bez nějakého zaškobrtnutí přejdeš suchou nebo rovnou nohou rovnou ven, že? Na terén, na budoucí terasu. To je jedna z věcí, kterou jsme řešili, že nemáš nějaké křídla nebo posunné dveře, kde tady máš jako, nevím, jak se tomu říká, PSK portál nebo něco takového, kde máš vysokou tu hranu. Ten HS portál je v tomhle lepší. A kamarád nám víceméně za 5 minut 12, když jsem potvrzoval objednávku na žaluzie, tak mi říkal, hele, a doufám, že jsi nechal rozdělit ten portál. A já, nenechal, to je dobrý nápad, že tu statickou část prostě budeš mít furt zataženou a jenom tady budeš chodit, ať to neotvíráš pořád nahoru a dolů, takže to jsme fakt za 5 minut 12 jsme to ještě rozsekli, změnili. A jsem rád, že to tak je, no. Tady bude syn, tady bude Radovánek a toto je téměř před dokončením. Tady vidíš, tady se v podstatě jenom pořádně uklidí, potom zamalujou se detaily, protože se nám to nevšude povedlo odloupnout pěkně, tu krycí izolepu. A tady je to víceméně kromě vinilu parapetu nachystané na stěhování nábytku. To jsou ty pokoje, kde je to nejdál, no. Zásuvky, nebo elektřinu nám pomáhá můj bratr a v podstatě úplně ve stejné fázi je ložnice a pokoj v roceru. Tady už se fakt nic moc nebude dělat, nějaké zamalování ještě zbylých věcí. Vinyl a lišty. Ten pokojček na mě působí poměrně velký, má jako něco mezi 15 a 20 metry. Měl by mít 16 metrů, no. 16 metrů a je úplně stejný, jak má dcera, ať se nehádají, kdo má větší, je jenom zrcadlově otočený. Tady bude jenom malinká komora na věci, které nepotřebuješ, ať jdou vidět, takže tady vysavač a takové věci, prostě co budou potřeba. A poslední pokoj je ložnice. Taky v té samé fázi. Takže to vypadá, že postel bude tady v těch místech, tamhle asi budete i na televizi koukat? Jo, na své pomoci.cz. Jo, je to namyšlené. Ještě, já to mám jenom jako přípravu. My doteďka nemáme v ložnici televizi, ale prostě štěstí připravený. Možná toho využijeme a bude to tak, no. Nic dalšího už tady neplánujeme. Tady jsme teda v koupelně, které jsme se teprve nedávno začali věnovat, tak se to tady začíná zase hýbat. A tady bude sprcháč, který se mi strašně líbil, když jsem ho viděl poprvé, walk-in systém sprchového koutku. A tak je 1 metr široký, 1,80 m dlouhý. A tady to je zase výmysl, prostě vodař sice nadával, ale já se strašně rád sprchuju, rád a dlouho. A ty máš možnost samozřejmě zapuštěné té baterie, buď si to připnout nahoru na hlavu, jakoby na spršku, a nad sebou, anebo na hadici. A on říkal, tak si to připneš a bude to hotové. A já jsem mu říkal, abych to chtěl třeba i zahrát, jako prostě já to chci. No to nejde, to by bylo drahé řešení. Tak jsem přišel domů, řekl jsem, že z toho asi slevíme. No a nakonec nás s ženou napadlo, hele, tak prostě budeme mít 2 ty baterky a prostě na nás, jestli je využijeme nebo ne. Tak jsou tady. Takže to zapojil. Je tady ještě okruh teplé vody, který bude jako na časový spínač, že ti bude hnát teplou vodu v celém domě a ty se budeš moct sprchovat zvlášť z toho nebo dohromady. Díky tady tomu.
Kromě standardního videa z prohlídky domu jsme si s Matějem ještě dalších 40 minut povídali o tom, z jakého materiálu se rozhodl stavět, proč opustil myšlenku dřevostavby a také realizaci na klíč. Matěj mluvil také o tom, jak se na realizaci domu podepsal covid, co by dneska udělal jinak a na co je v domě naopak opravdu moc pyšný. No a mě zajímalo, jestli by do stavby domu šel znovu a pokud ano, tak jestli by postupoval stejně, anebo jestli by dělal něco jinak. Odkaz na bonusový rozhovor s Matějem najdete dole v popisku. A to je pro dnešek všechno, milí přátelé. Já doufám, že vás Matějův příběh inspiroval a dodal vám chuť pustit se co nejdříve do stavby nebo rekonstrukce svého domu či bytu. Každý příběh může motivovat a inspirovat další stavebníky, takže se mi určitě neváhejte ozvat a já se velmi rád vypravím s kamerou i na vaší stavbu, abychom se podívali, co všechno šikovní svépomocníci zvládnou. Moc děkuju, že jste sledovali video až do konce. Budu rád, pokud mu dáte like, napíšete komentář a nastavíte si odběr kanálu Svépomocí.cz. U příštího videa zase brzy na viděnou, do té doby se mějte pěkně a ať se vám daří. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Svépomocí.cz. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo napište komentář. A pokud si nechcete nechat ujít žádné z dalších videí, klikněte tady vlevo na tlačítko odběr. Mějte se pěkně a ať se vám daří.